Tak nazdárek lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska je to další Soul Knight a dneska vám chci naučit takovýto nový easter egg. No, to je nová verze a chci vám naučit, jak dostat tenhleto inherited bug. No, je to prostě takový to easter egg. Na to a tady vám teďka ukážu, jak to dostanete. Takže zaprvé potřebujete Priesta. A vezmete si je. Pak dojdete sem. Tohle jen tak neuvidíte. Možná tohle to uvidíte, jakže někdy, občas. Ale je to docela jakže rare najít. Tady vidíte tady pár NPCček. A stačí jim dát jim vyhýlovat. A pak u tohohle týpka dostanete tenhleto bug. A když vyhýlujete tohohle týpka, dostanete dostanete tohleto a ještě k tomu dostanete achievement tady dole. Mně se to seká. Ups. Tady dole v to tohle achievement Family Treasure. Ale pokud to v angličtině nemůžete najít, myslím, že byste to mohli jakže přeměnit jazyk do čínštiny a máte větší šanci tohleto najít. Pokud to vám poprvé neukáže, tak to můžete takže zkoušet furt pořád a až se vám tohle to jakže ukáže. No, to je vše o dnešním videu a to a doufám, že se vám tohle video líbilo. No, to je prostě takový to easter egg. Já už se s vámi loučím, mějte se a čau.